Dobrý den, vítáme vás. Pičo, dobrý den je celkem debilní, ne? Ježiš, já jsem mluvil prostě v prvních 8 sekund Oh YouTubeového ne, videa a je to prdel, já. oh ne. No, tak nic. Konec, konec kariéry. Jo, vítejte v knižním podcastu. My tady čteme knihy, my se zabýváme. Co je naše práce? Jo, tak čtenáři, Tomíku, představ knížku. Já jsem si ještě Uh, nespustil ani ten timer. Dívejte, kniha jaký je, krásný časovač. No, jo. kniha je Život pochází ze života. Napsali autor Shri Shrimat A.Č. Bhakti Vedanta Swami Prabhupada. Neboli zakladatel Aicharya Mezinárodní společnosti pro vědomí Krišny. Mhm. Tak to vypadá kniha zepředu tedy. S takovým hezkým obrázkem kytičky. To je pěkný, to je Lotus, ne? Uh, Oni tady je v to těch, možný, oni tady v těch takových těch aurovních pofiderních ale náboženstvích, já jako nechci nikoho urazit, ale oni používají hodně tady ty lotusy, protože jsou pěkný. jo. Tady je nějaký souhvězdí, možná Mléčná dráha dokonce. A jo, no počkej, Nedivil to bych není, se. to není Mléčná dráha, ne, to jsme to, co vezdí, ve kterém jsme my, ne? Sametová? Co? Dobře. To je jedno. Tady to vypadá takhle zezadu. Tak takový pán mi to daroval. Jo, To je pěkný od něho. no, Um, dobře, říkej. jo, ona ta kniha je, to jsem tak pochytil, my jsme si jako něco málo pročetli. A jenom jako tak jako po povrchu, jo, takže to nemáme nějak vyspojovaný. A co to bylo? No to je jedno. Um, myslím, že to je o vesmíru a o náboženství jakože nějak spojený s tím nebo něco, já nevím. Asi, asi můžeš začít to, nějak to přečti, jestli tam je nějaká předmluva. To mi řekl pán, který mi to předal, že to je o vesmíru Jo, mhm, a že on chrání krávy a že když mu dám nějaký peníze za tu knížku, takže to půjde k ochranu kravám. to je dobrý. Takže, To je, takže tak. to je pěkný celkem. Můžu přečíst tady zezadu tady ty dva odstavečky. Jo, Jo, já je přečtu. tak Učiním jo. tak. Tak jo, ty seš náš hlavní čtenář dneska, tak se do toho pusť. Říkám vědcům, Počkej, jestliže život... Čekám, co to je? stopka, Co čteš? tady vzadu. A jo, Tady jo, ten první jo, teďka, tady ten sorry, první. sorry. V pořádku. Můžeš. Co to bylo? Že? No, Říkám vědcům, jestliže život vznikl z chemikálií a vaše věda je tak pokročilá, proč nejste schopni stvořit život ve svých laboratořích? To byl první odstaveček. Nyní přečtu tady ten druhý. Jenom ať jsme si, hej. jo. Vědci objevili atomovou energii. Mohou zabít miliony lidí najednou. Pomohli jen urychlit umírání. Nepomohli nikomu žít a přesto se odvažují tvrdit, že stvoří život. Jsou celkem silná slova. A to, To no, jako jako jo, na to, že jsem ani ještě neotevřel knihu, tak si myslím, že to jsou ale silná ono slova. to dokáže celkem dobře jako zachytit tu pozornost toho čtenáře, to je celkem To jo, dobrý. to jo. A když otevřu knihu, tak na mě vybavne tady takový hezký obrázek. Je, to nějaký himalajský písmo, ne? Je to možný, já tomu nerozumím, já to nepřečtu. Oh, to jo. Uh, takže vyskočila tady na mě předmluva. Takže já ji asi Jo, takže, předečtu no, vám. ok,
Okay. Nebo předmluvím. Jak se vám to líbí? No, Proti spíš, gustu žádný. spíš ji přečti. Proti gustu žádný disputát, ale já ji teda přečtu. Uh, Jo. Předmluva. Lidem, kteří si zvykli přijímat slova moderních vědců jako ověřené a dokázané pravdy, může tato kniha otevřít oči. Život pochází ze života, to je název té knížky, je bezprostřední, ale trefná kritika dnes převládajících názorů, teorií a hypotéz moderní vědy. Uznávaný učitel indické filozofie a náboženství Sri Srimat A.Č. Bhaktivedanta Swami Prabhupada ve svých analýzách odhaluje, že současné vědecké teorie jsou postaveny na zcela chybných základech a proto nemohou uspokojivě vysvětlit otázky vzniku a smyslu života. Tato kniha... Můžu tě Povídej, zastavit? povídej. To Jo, je, můžeš. to je celkem odvážný, že Borec říká, že jako ta věda je celá jako špatně postavená prostě na špatných základech. To jako jo, má Jako, koule. Má koule. jako věda, prostě jako všechna věda. No jako jo. Má koule. Tak to jsem zvědavý, jestli má, jak to doložit. Co já jsem pochopil, tak to je tady tento pán uprostřed. Oh. A jako on vypadá, že ty koule fakt má. Jo? Jako jo. Jo? Je to pán, jako... Ne, okay. Když si vezmeme všechny fakty, je to muž. Takže jako koule má. No, jako jestli tam nemají nějaký takový ty rituály, že si je třeba stříhají, jak si třeba Židi při porodu nechávají, no vlastně oni to není úplně jako s dovolením, no, ale jak třeba, jako... no, Židům prostě odstřihnou předkošku, když se to dítě narodí, nebo možná až někde v nějakém kostele, ale nevím úplně, já nejsem Žid, tak třeba tam mají něco podobného. Je to možný. K tomu se musíme dočíst. Tak jo. Tak, pokračuj. Tato kniha vznikla z rozhovorů Šrýly Prabhupády s jeho žáky, nahraných v roce 1973 při ranních procházkách v Los Angeles. O vědeckých otázkách Šrýla Prabhupáda obvykle diskutoval se svými žáky, se svým žákem, PhDR, Toudamem D. Singhem. Jehož odborností je organická chemie. Doktor Singh stál v čele Bhaktivedantova institutu, který se zabývá studiem vědy, filozofie a teologie. Zemřel 2. října roku 2006. Šrýla Prabhupáda cestoval po celém světě, ale ani na cestách neopomíjel tuto pravidelnou část svého denního rozvrhu a v časných ranních hodinách vycházel s malou skupinkou svých žáků a zvláštních hostů na ranní procházky, při kterých vládla mnohem důvěrnější atmosféra než při veřejných přednáškách. Někdy byl spíše zahloubený nebo mlčky oceňoval krásu okolí, ale jindy se rozvinula dlouhá debata dotýkající se nejrůznějších námětů. Při těchto živých debatách ukázal, že filozofická analýza nemusí být těžko stravitelná a nezáživná záležitost, alež dokáže dynamicky a nezkresleně vystihnout podstatu věci ve všech možných oblastech života. Čtenáři mohou ocenit, že Šrýla Prabhupáda odmítá dogmatické myšlení a že bystré inteligenci, důvtipu a hlubokému duchovnímu náhledu nic neunikne. Tímto způsobem opravoval, chválil, vyzýval a káral své žáky, kterým tak pečlivě ukazoval cestu k duchovnímu osvícení. Čete, toto neklipujte. Jo, já to vystřihnu, to je v pohodě. Šrýla Hele, počkej, dáme si 5 sekund ticha.
5 sekund ticha a začneme znovu, jo. OK. Šrila Prabhupáda je mezinárodně uznávaným učitelem duchovní vědy a nejvýznačnějším velvyslancem indické duchovní kultury na světě. S filozofickým přehledem, zdravým rozumem a šokující otevřeností v této knize odhaluje nedostatky současného vědeckého přístupu a poukazuje na neprověřené spekulace, které vědci důvěřivé veřejnosti předkládají jako dokázaná fakta. Šrila Prabhupáda se tak snaží odstranit vliv materialistických a nihilistických mýtů, které v přestrojení za vědu matou celou dnešní civilizaci. Citace vydavatele. Toto byla teda předmluva. Následuje tady už úvod. Tady takhle. Ať si to dokážete představit. Jo, tady končí předmluva a tady začíná úvod. Takzvaná kapitola. Byl toaletní papír. Počkej, co? Já jsem... To neřeš. Já jsem se chtěl vysmrkat. A já jsem potom zapomněl, že jako... Nemůžu. Mě dochází baterie. Na čem? Na klavíru. Na hodinkách. No. Proč se na mě tak díváš? OK. Dobrý. K předmluvě asi nemusíme nic. Jo, jako asi nic, abych řekl, že dobrý. To je to předmluva. Jo, to je to celkem pochopitelný, zároveň... Nevím, přijde mi to divný, že ty lidi se jmenují divně. Jo. Ještě bych chtěl říct, že tohle je maturitní četba na naší škole, což je bizarní. Každopádně je to jeden z důvodů, proč si to čteme. Další knížku, co budeme číst, je Stařec a moře. Jo, to mě připomíná, že bych to měl dát do knihovny. Tak, Stařec a moře. Tak jo, dále. Dále. OK. Tak jako úvod můžu, jo? Jo, asi jo. Jenom jestli tě nenapadá, počkej, podívej se do Wordlu, prosím tě, nenapadá tě na toto něco, co bych tam mohl dát. Běžím tam. Sprintuju. Wordlu. No. Frame. To není slovo. Jako rámeček. A jo, frame. Ne, počkej, to nedávej, to je úplně zbytečný, to je hloupý. Jo, já už jsem to dal a je to úplně zbytečný, no. Dělají jenom hlupáci, ale. To nebude vykodin. Do píče. Ne, já nechci ztratit svůj streak týdenní. Zkoušel Scrane? Jo, tady to je první. Oh. A jo. Zkus to napsat kniha. Ne, to nejde. Oh. R-E-C-T-U-M. R-E-C-T-U... Ne, to nevychází. Ještě to taky zkusím. OK.
když tam napíšu Mr. Grace. Oh. Burp. S eskem na konci. Počkat. Ježišmarja, co to může být? Co to může být reálně? Proč mám... Halo? Ano. Mně se na Windowsu... Kamo, mně se na Windowsu switchl sám od sebe sound output. Já mám takový pocit, že to kvůli tomu nenahrávalo, ale nejsem si jistý. A ty jsi taky switchlo? Počkej, já se podívám, jestli tam je audio jenom, jo. Tak jo. Já nevím, mě fakt nic nenapadá. Jinak nevím, to je taková naše tradice, že my tady hrajeme Wordle každý den, my sbíráme totiž streaky. Takže tak. A já taky budu maturovat z angličtiny, takže já si takhle budu obohacovat svůj anglický slovník. Čistě teda slovama, který mají 5 písmen. Ale to nevadí, je to aspoň něco. A mě vůbec nic nenapadá. I když on se tady sem ten streak asi nedá, co? Když to mám u tebe v DMkách. No, tak to je jedno. Ale bylo by to smutný, kdybych prohrál můj první Wordle na knižním podcastu. Je to těžký dneska, je to těžký. Jo, jinak bych chtěl říct, že když si koupíte Patreon, počkejte, já se podívám na kameru, že když si koupíte Patreon, tak se tenhle podcast sám od sebe 2krát prodlouží a budete mít přístup k té druhé části, která je 2krát delší, protože se sama prodloužila. A je lepší, protože vzhledem k tomu, že to je na Patreonu, tak to není nějak cenzurované ani vládou, ani velkými společnostmi, jenom Patreonem. A takže to je v pohodě, tam ten obsah. Tak jo. Wordle. A ty jsi mě poslal taky své odpovědi, já ti taky pošlu moje. Dobře. Ať jsme na tom stejně teda. Zkusíme to nějak poskládat spolu. Jo, pojďme spolu dneska, Dneska je to koop. Já jsem teda přišel vlastně na to stejný, co ty. Ještě, že tam je Jo, na je druhém to místě Učko. Učko Aha. a že Lko musí být na konci. Jo, Lko musí 100% být, takže well, ježiši. A něco L. Dua... Počkej, vyfoť svoji klávesnici aktuální. Okay. Ať víme, které písmenka to nemůžou být, nic to nechce hledat. Nebo jako počítat. Máš ji tam. Ty taky. Tak jo. Takže ještě Dčko tam nemůže být. MN taky ne. V ne, G, H ne. Takže zbývá nám J, K, O, I, Počkej, já to napíšu. J, K, O, I, T. Co dál? Q, dvojité V. Q, dvojité V. X, Z. X a Z.
No, tak jako Q, 2, TV, X a Z to asi dost možná nebude. O, I, T. KOIT možná někde nějak jako. Kual. Chci psat tady, ale. Kuail. To asi ne. Tuail. Hoktua. Nejvtipnější mím roku 2025. Tuak. Kloaka. Kjuatl. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Kolik si dal typů už? 4. Krutí brko, já taky. Že můžeme dát nějaký jako jasný slovo, využít co nejvíc tady těch písmenek, aby jsme zjistili, které tam jako nebudou. Mě napadlo třeba Quake, ale tím bych vlastně zjistil, jestli tam nebude Q a K. A tak může to pomoct, já to dám. Ty dáš Quake? Jo. Dobře. Je to kvůa. Je tam Q. To kvečko je zelený, no. A Kčko je černý. Jo. Q a něco L. Co to je za slovo? To si děláš. Já udělám Není to náhodou Kuwait, jak ta země? Kuail neboli křepelka. Ty děláš prdel. Co to je za slovo? Quail is a collective name for several genera of mid-sized birds, generally placed in the order Galliform. Proč mi tady skáče reklama na moji kameru? Jo, tak Guail, specificky takhle to jako napsané, prý je v ženském rodě a v množném čísle. Takže jako křepelky. Ale ty ženy. Ne jako křepeláci. To je dobrý vědět. Jo, no ta reklama už zmizela. Dobrý. Tak jo, do piče, tam další. Tak to vidím tak, že si dáme asi přestávku. Asi jo. Tak, a jsme zpátky. Jdeme číst dál? Asi můžeme. Začneme už teda úvodem. Takže tady je úvod, teda. Já to ještě radši ukážu. Jsme měli přestávku. Tady je úvod a tady teďka budu číst citát. Pak už je fakt jako úvod. Takže, úvod. Věda, pravda nebo fikce? Teďka přečtu ten citát. Jak víte, že neustálý rozvoj vědy nepřinutí vědce k úvahám, že život a nikoliv hmota existuje věčně. Jak víte, že za 10 000 let nebude pro nás daleko přijatelnější uvažovat, že hmota vznikla ze života. Louis Pasteur. To byla citace. To už jsem jako řekl, kdo to asi buď řekl, nebo někde napsal. Tady ten odstaveček. Já tady udělám teda body. Dělej si zápisky. To bude ideální. Budu teda číst už tady tento samotný text. Tak čti. Ať jsme na stejné vlně. Byly doby, zní to jako v pohádce, kdy většina lidí věřila, že jídlo, které jedí, je výživné, zdravé a neobsahuje žádné škodlivé látky. Že reklamy jsou pravdivé a že nápisy na obalech nám opravdu povědí, co ve skutečnosti jíme. Byly doby,
kdy většina lidí na světě důvěřovala hlavám států, politikům a státním představitelům. Byly doby, kdy jsme si mysleli, že naše děti ve školách dostávají dobré vzdělání a kdy většina z nás věřila, že atomová energie má mírové využití. Byly doby, kdy jsme si mysleli, že žijeme šťastně a bezpečně v prosperující společnosti. Dnešní doba však touto iluzí notně otřásla. Opakované případy komerčních podvodů, velké politické skandály a vypouštění jedovatých odpadů do volné přírody skoro zničily naši původní naivitu. Také již víme, že pomocí veřejných sdělovacích prostředků je možné vytvořit nečekaně dokonalý závoj klamu, který lidem téměř znemožní rozlišovat, co je pravda a co lež, co je realita a co iluze. Vědci samotní dlouho seděli ve svých naleštěných pracovnách, chráněni před zraky veřejnosti, a nikdo si ani nedovolil je z něčeho podezřívat. Věda se stala jediným uznávaným prostředkem hledačů pravdy a šiřitelů poznání a osuňující technický pokrok jí dal punc neomylnosti. William Irwin Thompson o tom ve své knize Passages About Earth píše: Stejně jako si před lety nikdo nemohl dovolit vzpouzet se moci církve, aniž by se tím vystavoval nebezpečí zatracení, tak si nyní nikdo nemůže dovolit vznést námitky proti vědě, neboť by riskoval nařčení z nenormálnosti a iraciálnosti. Avšak vědci, stojící na klíčových postech ve společnosti, nám mnohokrát dokázali, že s výzkumy se velice často mísí i jejich osobní zájmy a ambice, které potom značně ovlivňují výsledky bádání. V takových případech se již nejedná o hledání pravdy, ale o pseudovědu, provázenou zatajováním informací a spekulacemi. Tyto nevědecké metody na neštěstí pronikly i do té nejzákladnější vědecké oblasti, zabývající se podstatou a původem života. Když vědci přijdou se zcela neopodstatněnou a neprověřenou spekulací o vzniku života, lidé mají sklon jim slepě věřit. Někteří badatelé se snaží šířit názor, že lidská bytost je pouhým zhlukem nevědomých molekul, zároveň však nejsou schopni vysvětlit, jak mohou molekuly cítit radost při shledání se svými blízkými nebo cítit zármutek při jejich smrti. Na nedávné výstavě v přírodovědném muzeu v Los Angeles bylo vystaveno mnoho sklenic a zkumovek, které obsahovaly různé chemikálie nacházející se v lidském těle. Nápis u této expozice vysvětloval, že v nádobách jsou v přesném množství a poměru všechny chemikálie, které jsou v lidském těle, ale přesto je nelze považovat za živé a ani žádná vědecká metoda je nedokáže přivést k životu. Michael Polanyi, autor knihy Atomic Reactions, k tomu poznamenává. Tady je zase taková jako citace. Současná biologie staví na předpokladu, že život je možné vysvětlit z hlediska chemie a fyziky, které obratem vysvětlují všechny jevy na základě vzájemného působení atomových částic. To je příčina našeho současného úpadku v otázkách pohledu na člověka, neboť lidská bytost se tímto stává buď nevědomým automatem, nebo pouhou směsicí automatických instinktů. Z tohoto důvodu může být věda použita jako záštita bezohledného násilí a zároveň se v současné době největší měrou podílí na chybách lidstva, které mohou mít katastrofální následky. Tak to je konec citace. Mnoho vědců se dnes snaží prosadit doktrínu, tak, já se omlouvám, No, v pohodě. že život pochází z hmoty, že život pochází z hmoty. Odborné knihy a učebnice uvádějí, že život se postupně vyvinul z chemikálií z prvotní polévky, skládající se z
aminokyselin, proteinů a ostatních nezbytných látek. Věda to však není schopna dokázat ani experimentálně, ani teoreticky. Vědci zakládají svá tvrzení na pouhé víře a neberou v úvahu ani to množství odborných námitek, které odporují jejich teorii. Fyzik Hubert Yockey na základě Jockey. informační teorie. Jockey? Ne, on to má napsané tady takto. Oh. Když to- No počkej, Hubert tak Yockey. to je Jockey, ne? A jo, ne, to je jo. Já nevím. To, Ne, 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 ne. to je To, tvrdé I. jo, dobře, tak to není Jockey. Tak nic. Ono to začíná i končí na tvrdé I, ono se to celkem blbě říká takhle v češtině, no. Um, Ale jmenuje se Hubert, tak já nevím, jestli to, Hmm. z kam to pochází. Teď trošku mimo téma, víš, co je to ovipozitor? Já se teď, víš co, já se dívám na ten Subway Surfers gameplay a já vidím, že on tam má skin, on tam má ten borec, co to natáčel, skin na toho policajta, jako toho velikonočního zajíčka. A on tam na začátku prostě má nějaké jako vejce. A víš, co je to ovipozitor? Nevím. To, to je taková sexuální hračka. V podstatě, ať už je to žena nebo muž, já nevím, asi to je stejný pro obě dvě pohlaví, ale to máš prostě takový tubus a ty si můžeš jako nechat do sebe naklást vajíčka a potom vlastně je můžeš snést. Aha. Zajímavý, ne? Jako zajímavý rozhodně. Mm. Něco to do sebe asi musí mít, jako no, tady takové, jak se tomu říká, jak se to jmenuje? Fetiš? Jo? To bude to slovo asi. No. Asi jo. Co to do sebe má? Vajíčka to do... Jo, tak to jo. Hm. Mm. Já budu asi číst. Tak čti. Takže teda fyzik Hubert Yockey nebo Jockey? Jo, Ale to by muselo být asi ne, já si Jockey. myslím, že ne, prostě Jockey. Já si myslím, že Jockey? Jockey, anebo Jockey. Jo, já to řeknu jako Jockey. cool obyvatel. Fyzik Hubert Yockey. Úplnej Bronx. Počkat. Tak jo. Tak to byla návštěva. Přesně tohle je důvod, proč bychom měli mít privátní studio. Zařídíme. Tak jo. Tak jo. Fyzik Hubert Yockey na základě informační teorie dokázal, že za celou dobu existence planety Země by nemohla náhodou vzniknout ani jediná informační molekula, jako například cytochrom, o složitých organismech ani nemluvě. Docházíme tedy k závěru, že i přes současné názory na vznik života nebyl dosud napsán jediný scénář vzniku života na Zemi, zakládající se na působení náhody nebo přírodních sil, které bychom mohli přijmout na základě faktů a nikoli víry. Někteří vědci se snaží propagovat teorii, že Slunce, hvězdy, galaxie a vědomé živé částice najednou vznikly z velkého třesku. Doktor Edwin Godwin, biolog z Princetonské univerzity,
přirovnal pravděpodobnost vzniku velké planety, jako je naše Země, z velkého třesku k pravděpodobnosti, že by po explozi nějaké tiskárny mohl vzniknout velký slovník. Prosím. To je ovšem, to je Mhm. kuráž, to je kuráž na důvtip, bych řekl. To jo, to je kuráž na důvtip. Významný biolog W.H. Thorpe píše: budeme si muset uvědomit, že původ života, stejně jako původ vesmíru, je pro vědu nepřekonatelnou bariérou, na které selhávají veškeré pokusy zredukovat biologii na pouhou chemii a fyziku. Albert Einstein on už to znal, si myslím. Poznamenává: každý, kdo se s vážností zabývá vědeckým studiem, musí dojít k závěru, že za vesmírnými zákony stojí duch. Duch jasně nadřazený lidskému, před kterým se my se svými omezenými silami musíme sklonit. Mhm. Život pochází ze života. Nám jednoduše a logicky dokazuje, že život nemůžeme zredukovat na pouhé atomy a molekuly a že hmota bez živé síly neboli bez ducha není schopná vytvořit život v žádné podobě. Upřímně doufáme, že tato kniha přijme vědce k mnohem vážnějšímu a intenzivnějšímu hledání pravdy a že zaměstnají svou inteligenci, prostředky a výzkumy v zájmu skutečného prospěchu celého světa. PhDr. Toudam Damodar Singh. Ty 1000 vado, coinů? Jeden klíč. má celkem dost peněz, že? Ještě Nemá to náhodou na to načítovaný přes Lucky Patcher. to. Pamatuješ si, když, já nevím, jestli jsi to dělal ty, jako když jsi byl na Já jsem to, základce třeba. já jsem to taky dělal. Jo, Já jsem byl takovej jako makovej. ten, bych řekl. ten makovej, no, prostě s tím Lucky Patcherem na telefonu, jo. Já jsem to dělal taky, no. To byly Byla to doby, frajeřinka na to to. byly doby, no. Byla to frajeřinka. To... Takže to byl konec úvodu. Jo, já bych to asi ukončil, to čtení, protože se blížíme jako, nebo já nevím, já si myslím, že bychom asi další kapitolu nestihli do 45 minut, natáčíme 37 minut. To asi ne. Mm. Aha. Co jo. No tak To bylo hustý. pojďme to To nějak bylo hustý. pojďme to nějak logicky rozebrat. Co, co si jako, OK. Ještě jsem chtěl jenom říct, že další kapitola je teda první ranní procházka, jak už to tam předtím bylo zmíněno, kdy chodili každý den na procházky, když měli povinnosti, tak stejně šli ráno na procházku, je to tady. Takže příští kapitola je první ranní procházka. Máte se na co těšit. Já bych první ranní procházku asi nedal. Já se taky ne, já si myslím, že bych zaspal. No, tak jako jedna věc je jako zaspat, ale celkově většinou já se budím jako v co nejposlednější moment, co to je, než musím něco jako udělat. Takže já si myslím, že bych asi nestihl procházku. Jsem takový jako lenivý člověk. To je pravda, já Hmm. taky. Hmm. Já bych radši spal, než bych chodil na procházky ráno. Ale záleží, o čem tam diskutovali. Jako na tu první bych možná zaspal, ale jestli by mě to potom chytlo, o čem by se tam bavili, když tam třeba přijel pozdě, tak mě to třeba potom přijmulo a jakože No, vstávat. jak bys přišel na procházku pozdě? Jakože oni by někam šli a ty by se prostě po cestě někde potkal, nebo byste se Já bych je jako... musel doběhnout, no. A jak bys věděl, kde jsou? Já si myslím, že oni nemají telefony. A tak on umřel v roce 2006, to už byl nějaký aspoň. Sean už je mrtvej. Chceš to přečíst znova? Ne. Ne, to je dobrý, ale Já najdu tu větu jenom, vykládej mezi tím. mě to nějak asi muselo uniknout, když jsi říkal, že Borec umřel, ale
Je to Um, smutné, no. já myslel, že žije furt, když jako je život ze života, tak proč by umíral? To by potom nebyl žádný život. Zemřel 2. října 2006. Sakra. Co když Počkat, ale to byl možná... oni věří vlastně v takovou tu metamorfózu, že se potom převtělí do něčeho jiného. A ne, tak to asi byl doktor Singh. A ne, tady No, ten. já už jsem si říkal. Doktor Singh stál v čele Bhaktivedantova institutu, který se zabývá studiem vědy, filozofické a teologie. Zemřel 2. října 2006. Jo, takže stál v čele Bhaktivedantova, což je, že jo, ten frajer, co napsal tu knížku. V tom jeho institutu byl jakože stál tam v čele, nestál si na čele, stál v čele institutu Mhm. a umřel 2. října 2006. Mm. Ale teda, jestli umřel Šrýmat Ače Bhaktivedanta Swami Prabhupáda, tak to nám teda ještě neřekli. Nebo jako, možná ani nikdy neřeknou, ještě třeba furt žije. Co? Proč mám Však cihlu na obrazovce? Co? Já mám cihlu na obrazovce, dívej. No, ona zmizla. To jsem ji neviděl. No, no, vpravo nahoře tam byla cihla. Hmm. Um. Tak to jsi mě dostal. Počkej, ty máš teď tu cihlu u sebe. Tam? Dívej. Tam u sebe máš cihlu. No. Já si myslím, že ty akordy odpuzují. Jo. Jo. A Um. to je nějaká kletba, nebo co? Proč se nám to děje na tom hovoru? Si myslím, že jsem špatně přečetl to jeho jméno a vyvolal jsem Jo, nějakého ducha. jo, to je ono. To je ono. No. No, je to takový nebe. O, já, Oh, wow. a je pryč. Oh, oh, oh. Já se bojím. Toto je fakt strašidelné. Se Um, změl. Oh, dobrý. Jdeme to tematicky rozebrat. Máme... oh. Jdeme to tematicky rozebrat. V pořádku. Jdeme to tematicky rozebrat. Máme na to... Když jsme začali. 2 minuty na to máme. Oh. Nebo jako můžeme klidně skončit později, že jo? Ty epizody by měly mít tak průměrně 45 hodin. Minut. Hodin? Já se Možná omlouvám dohromady. všem posluchačům. Já mám autismus. Já jsem tě taky slyšel, taky poslouchám. Já se občas vyjadřuju jinak, než chci. Dobrý. Máme minutu. Co to znamená? Co... Myslíš, že to tady ten chlapek doběhne? Myslíš, že stíhá? Jo. Jako on už to doběhl několikrát, já si myslím, že by to že teďkom dá. Tam je konec nějaký? Jo? Jsem asi minul, já se budu dívat ještě. Když tak povídej.
Co si ty z toho pochytil za témata? Uh, že vlastně vědci jako oni neví, o čem mluví. Ano, to tady mám napsané jako odpor proti vědě, ano. To, Ještě tady mám napsané, ano. Mně se asi něco dostává do hlavy. Oh. Ještě tady mám napsaný, je, že tam je jako příroda hodně. Že oni jsou prostě, to jsou ti muži s přírodou a odporují proti vědě. A hlavní postavy mají moc dlouhý jména na to, abych si je zapamatoval. To jsem tam nenapsal teda, ale osobně si to myslím. A co ty jsi jako tak pochytil? Mohli No, bychom si jakože, udělat že, zápisky, že se to fakt jako blbě čte, no a i když to jako vidím, ty jejich jména, jako na to, že tak bych si to pamatoval. To je zápisky. to, je to průser, nevím, která maminka by přišla s takovým jménem, teda jako. V pořádku. A jakože, jak to třeba fungovalo s tím klukem ve škole, jakože, protože když se podíváme Já tady, bych se mu tak strašně vysmál. tak jako to je celé jeho jméno, on to má fakt jako na celou délku knihy, jak když. To je smutný. To jako, A já si myslím, no, já si myslím, že on nechodil do školy, a on už dohrál. že? A teďkom to pojede znovu. Já si myslím, že on nechodil do školy šrýmat. Už jede. Asi ne. On Hmm, už to měl v hlavě z těch hraních procházek. no. No, vidím to tak, že v další epizodě si přečteme asi další dvě procházky, ne? Jo, můžeme to dělat po 2 kapitolách, si Jo, myslím. zahrajeme si další Wordle a Jo, eh, pokud, pokud jste na Patreonu, tak uvidíte mě. možná i mě. Jo. Nebudeme teda číst, protože my chceme, aby jakoby ty části s tím čtením byly dostupné pro všechny. Budeme si spíš povídat, možná trošku rozebereme nějaký ty věci víc do detailů, jako já nevím, Život Jana Krause. kdo, kdo je člověk, který objímá stromy. Toť. To je ta důležitá otázka. Počkat, To je otázka. oni nemají vlastně v Indii stromy, teď když si to tak... Jo, oni nemají v Indii stromy, takže to nejsou objímači stromů, tohleto vlastně. Tak jako jsou eko. Hmm. Aspoň, že tak, no. Myslíš si, že asi nemají iPhony. To, to nevím, ale v Indii si myslím, že se nežije úplně blaze jak v Praze, takzvaně. Ne, no. Možná proto tam vymýšlejí tady takový náboženství. Tak Um, si myslím. tak jo, jdeme to ukončit. Čau vec lidi. Tohle to byl knižní podcast a uvidíme se u dalšího předčítání. Zdarec. Schle.